Tady už se připravuje vlastně to dívko s tou knížkou, jo? 1500 lidí si může koupit set s knihou, filmem a propiskou. Pro H+Z to tehdy na cestě byla novinka. To je vlastně už odzadu hotová knížka. Budeme se podívat, jak jsou šité. Třeba tady slojidny, knížka napisaná na závěs před ořezem. Před pár dny došly požadavky od distributorů, že by chtěli do obchodu dvojnásobek knih. To už nejde. Tak uvidíme. Buď nakladatel zadal zbytečně malé první vydání a knížka se ještě před Vánoci vyprodá, anebo se zbytečně plaší. Za pár dnů to budeme vědět. Každou knížku musí vzít někdo do ruky a obalit přebalem. Paní Šimečková zvládne jeden kus za 5,5 vteřiny. Zkusili jsme to. No, zůstaneme radši u psaní. Zkontroluju jsme, je to dobrý. Hotové. Dojetím klesám. Dojetím si musím sednout, protože to je ten okamžik, ke kterému jsem vzlížel vlastně 17 let. Takže spoluautoři nejbližší, Petře, Mirku. Nádherná knížka. Neměl jsem vůbec představu, že fotky, které zůstaly někde v depozitáři, v palbech, je to je ten záběr s tím velkým jeřábem, který jste mě sledovali při chůzi. Petr to spočítal, Mirek má dneska přesně 98,75 let. To je krásné, protože je 14.